Já se tam zapomněla, víte? A, pohodě. Sněženka má konkurenci. Tak USB 2.0 nechci. Možná neví, o čem je řeč. Ne. Jak to říct? Tohle nechci. Možná jsem měl radši vzít to USB. Já chyři. Hloupá prodavačka. Dobře. Beru USB 2.0. Kategorii mikrofon. Slečno, Sněženko, vykveďte tady rychle, co znamená mikrofon. Vy máte zatím přípravu. Během 20 vteřin. Během improvizace může kdokoliv z vás diváků zvolat heslo. Mikrofon. A v tu chvíli ten hráč, na koho vy myslíte a na koho ten mikrofon voláte, přijde tady a zaspívá svůj životní příběh. Píseň do tohoto mikrofonu. To je hezký, ne? To docela jo. Tak jsem normálně sehnal vakterní laboratoř. Zabudoval jsem si to do základní desky. A chyba. Asi jsem to špatně naprogramoval. Říkáme error, promiň. A, error. To se stává. Víš, mě by docela zajímá. Oranžový týpek. My se vyznáme v různých jedničkách, v různých nulách. My na všechno odpověď máme, my to máme ve svých rukách. Někdy nás zajímá, co se vám honí počítači. Někdy nás zajímá, co si posíláte, jak si posíláte a o čem. Zvětšená fotka, kterou jsem stáhnul. Telefon se drží jinak. Ano? Dobrý den. Víte, mně se rozbil počítač. Mikrofon. Tak, pojďte se čím. Telefonem. Já jsem si koupila počítač. Je velmi hezký, je totiž růžový. Je fotky, která se mi zobrazí na displeji. Je pěkná. Takže holka, to jdu. Slečno? Ano? A jaký je ten váš počítač? Růžový. Jo, bude zkušená. Kam máme přijet? Je to vložkova 53. Já tě budu jistit z centrály, posílím rovnou fotky web kamerou. Jistě. Zatímco bude pryč, vytáhnu všechny kabely a systém bude rázem pryč. Protože mi sebral mojí myš, která měla vytahovací kabel. Je to ďábel, je to ďábel. Děkujeme.
jeď, já se ti o to postarám. Ať už jste tam. Jsem na jedno kouce. Dobrý den. Tak a tady je. Víte, já jsem zkusila zmáčknout to tlačítko a ono se nic nestalo. To je kabel. To je kabel, slečné moje. A toto je zástrčka. No jo. Pojďme se podívat. Mikrofon. Závěrečný duet. Nacpěte to do USB. Já jsem konečně dostala pomoc. Já jsem jí přivezl pomoc, když volala pomoc. Její laptopík je skutečně moderní. Je to ten slavný Macintosh. Počítač, ale neumíte chytnout ani tele. No. Nemáte co říct, jeden trestný bod. Trestný bod. Vy hlasujte o poslední improvizaci před přestávkou. Všichni přivítáme za 15 minut. Kdo to byl? Je to prvníčka. Zrovna vylezla spod sněhu. Máte ode mě pochval. A vy ne. Tak za 15 minut zpátky.